Takže dobrý den. Přednáška, kterou já jsem si dneska připravil, vychází z toho, že mě požádal Michal Koleček, abych jedno z těchto povídání věnoval tématu mé výuky a tématu, které se váže na dějiny umění a které jsem ještě neučil nebo neodpřednášel. Když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, buď to přidat nějaký prvek před to, co jsem přednášel, nebo zaudělat nějaký časový takový přechod, anebo to vyřešit metodologicky. Což se mě ukázalo jako vlastně určitá nosná, nosná linie, takže já zde vlastně nebudu hovořit o celkově tématu, který jsem přednášel, ale budou se tady objevovat prvky, o nichž se ve svých přednáškách zmiňuji. S tím, že metodologii dějinám umění samozřejmě můžeme brát ve dvou rovinách. V takové té klasické rovině, s níž jsou třeba studenti fakulty umění a designu z mé strany seznamování To znamená z pohledu historiografie, jak pracovat s časem, jak pracovat s nějakou geopolitickou či geosociální situací, jakým způsobem v dějinách fungují ekonomiky a tak dále. Jo, a zde se můžeme opět o různé školy, například o školu Anál jedno jestli o Brodla či Dibyho, Žaka Legofa a další a další. E, tohle je klasický přístup, který si myslím, že je běžný. Já se zaměřím na trošičku něco jiného a proto jsem i nazval to své dnešní povídání Krása světa i boj o obraz, protože ten boj o obraz se vlastně vyloženě týká a pojetí krásy se vyloženě týkají středověké estetiky, což je téma tohoto semestru. Výjdu z mota, z velmi paradoxního mota, protože jeho autorem je Bernard Sklervo, zakladatel řádu cisterciáků i z takové roviny, která měla vlastně k zobrazování velmi takový podivný vztah. Takže cituji. Krásná jsou taková ňadra, která maličko vystupují a mírně se zaoblují. Jsou lehce zadržená, nevšak stlačená, něžně k sobě přitlačená a ne tak volná, aby se pohupovala. Čtenáři Umberta Eka a jeho populárního románu Jméno růže asi tuší, o čem hovořím, protože Umberto Eco tato slova dává do úst jedné z hlavních postav Vilémovi. Tak, druhé moto je také od Bernarda Sklervo. My mniši kteří jsme se již vzdálili od lidu, my, kteří jsme pro Krista opustili všechny drahocené a šalebné věci tohoto světa, my, kteří, abychom získali Krista, jsme za svůj za hnůj považovali, ono se za přeřek. všechny věci, jež se skví krásou, laskají sluch sladkostí zvuků a příjemně voní. Sladce chutnají, lahodí doteku, Zkrátka všechno to, co hýčkalo tělo. Vidíme v tom takovou, takový boj v těchto dvou výrocích, takový paradox. Jeden nás přivádí někam dovnitř ke smyslovosti, k okouzlení krásou, tělesnosti a tak dále. A ten druhý výrok nás naopak od té smyslové krásy, od, odvádí. A samozřejmě, když jsme u na Sklervo, tak do té polohy krásy inteligibilní, která je za věcí. Můžeme zde cítit i další vlivy, o kterých samozřejmě se dneska budeme bavit. E takže tohle to bylo tak na navození nějaké atmosféry, že budeme žít v takovém vlastně obojživelném světě. A teď si ještě ukážeme takové základy vlastně metodické k tomu našemu uvažování. to znamená takové určité předpoklady. Předpoklady středověké estetiky. A ty jsou samozřejmě širší. Základem, ze kterého musíme vycházet, tak byla vlastně kultura ve smyslu multikulturní společnosti. A to nejen v tom stavu, v stahu geografickém, ale i vlastně temporální. To znamená, procházeli tam a střetávali se O různé tradice. Ať už to byla tradice antického světa, e, tradice e, judaismu, později pak přichází tradice islámu, a tak dále. E, Docházelo k určitému míchání. E, je zajímavé, když e, studujeme texty třeba vážící se k současné archeologii, tak e, Často jejich autoři eh, citují eh, Michala Wernera či Michala Espaň, eh, jedny ze zakladatelů eh, teorie kulturních transferů či kulturních cirkulací později což se vázalo eh, v první řadě na eh, tématiku překladu či překladovosti. A najednou si uvědomujeme, že vlastně z pohledu, Kulturních transferů můžeme pracovat i s výtvarným uměním, ale třeba i s hudbou, nejenom s literaturou, ale vlastně s, s architekturou a tak dále. To znamená, tato teorie je velmi, velmi nosná. Je to vlastně přemístění jednoho kulturního paradigmatu a jeho oživení v kultuře další z populární hudby klasický příklad kulturního transferu je třeba píseň uh, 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 Villona, Viana, uh, Viana uh, Deserter, která v české hudbě 80. let byla přejmutá vlastně nohavicou pod e, názvem Pánové nahoře. V každém tom vlastně kulturním okruhu znamenala něco jiného. Ve Francii 60. let to byl vlastně apel na problematiku války v Alžíru. E, v Čechách 80. let e, to bylo Svým v podstatě dizidentské poselství e, společnosti, která chtěla žít volně. Tím neidealizujeme Novavicu a samozřejmě e, nemá to teď s problematikou člověku nic společného, jenom abychom si uvědomili princip vlastně kulturních transferů. K těmto kulturním transfer samozřejmě dochází i v antickém světě. Příkladem e, často zmiňovaným, i třeba mnou, tak je e, vlastně v problematice zastupování reprezentace či moci reprezentace a transparentnosti a netransparentnosti, e, to zná určitého zdvojování, za kterým něco je, o tom budeme dneska hovořit více, e, a zastupování s podobenstvím, se světem, kdy jedna idea vlastně nám predikuje ideu druhou, takže ty ideje se na sebe jakoby v takovém fázovém posunu řetězí. Tedy příkladem tohle transferu může být koleno. Klasický obrázek Jupitera, s odhalením a zakrytým kolenem, kde jedno koleno je v pozadí a jedno v popředí, tak jak to známe, e, vlastně z antických reprezentací. Najednou, vidíte, můžeme začít mluvit o nějakém kolenu, jakožto ideje, která něco reprezentuje. Po vládcovské koleno, jedno z mála kolen, které se takto fyzicky zachovalo, Konstantina I. Zde vidíme počítačovou vlastně animaci, nebo počítačově, počítačově vytvořený model, jak mohl tento vladař pravděpodobně vypadat a ta podoba s Jupiterem zde je. To znamená najednou tu božskou moc vlastně přejímá zobrazování figury státníka, vladaře a zase se dostaneme takovým pětným pohybem k tomu zobrazování božství, velmi problematickému, jak dneska uvidíme, a to k postavě Krista Pantokrata například na této mozaice Santa Maria Maggiore v Římě. Tady ho máme nádherně s tím kolenem, jenom se stranově prohodili. To nám nevadí. Jedno koleno zadu, jedno ve předu, jedno vyšší. Či v bazilice svatého Ambrože v Miláně. Jo, to znamená, ten vlastně transfer Jupiter, Konstantin, Kristus, Pantokrát nám tady vlastně pořád sděluje nějaký zásadní mocenský aspekt sobrazení. Naše východiska, o kterých budu dneska povídat, tak se proto budou opírat o Dvě velmi významné osobnosti, které vlastně se pohybují na rozhraní. Teorie obrazu, dějin umění, filozofie a semiotiky. A samozřejmě ekonomie. Tady je máme: je to Louis Marén a Marie-Josée Monzain. Louis Marén je na tom černobílém obrázku ten pán, vlastně s bílou šálou, který hovoří s další velikou postavou. Oba dva jsou dnes zesnulí. S postavou s klasikem francouzské filozofie Jacques' Derridou. A ta barevná fotografie odkazuje k žijící vlastně autorce právě Marie -José, jose José Publikace pak si nějakým způsobem ukážeme v, ukážeme v textu. Dával jsem tam tu fotografii s Jackem Deridou z toho důvodu, abychom si uvědomili, jak je Maren důležitý. Francouzi berou podobně jako Deridu, jako jednoho ze zakladatelů vlastně úplně jiného myšlení o dějinách umění. A je velmi často citován a má velmi vlivné, vlivné následníky, například Georges Didi Ibermana, a mnohé a mnohé, mnohé další. No, to znamená, kdyby kom neměli Louis Maréna a jeho publikaci Politik della la či de la tak bychom neměli ani od Didi Ibermana de Vlatamp a další a další další knížky, které třeba pracují s anachronním uvažováním o dějinách umění, či s různými aktualizacemi minulého přítomným. Marie-José Monzain je zase důležitá v tom, že vlastně spojila ekonomické uvažování, ekonomické transfery a různé řečové transfery, tak jak se s nimi zacházelo v době, kterou můžeme označit za krizi obrazu. Za vlastně takovou vlastně prezentaci těchto autorů v České republice můžeme vděčit Michále Fischerové, která s oběma jmény vlastně pracuje a zavádí je do českého prostředí, pravděpodobně jako jedna z mála, z mála našich teoretiček. Takže já jsem tady zmínil už od Louis Marina ty dvě knížky, vyšly bohužel, nebo ty, ta vydání, která já mám k dispozici, jsou vydání už posmrtná, Dela la a politik de la, la Možná se bude trošičku objevovat uvažování 80. a 90. let minulého století. Tak Maren pracuje s tématikou zastupování. Je to trošičku podobné jako v portroyalské logice či u Michela Foucaulta, vlastně kdy objekt, který zastupuje něco jiného, vytváří představu znaku. To znamená, pod ten znak si subsumcí Můžeme zařazovat nějaké předměty nebo nějaké představy. Ten znak nám takhle vlastně sčítá dvě ideje. Tu ideu věci, která je reprezentující, a věci, která je reprezentovaná. A stává se vlastně naším objektem. To znamená ty ideje v tom tvaru. V jakým je vidíme, tak je chápeme ve vědomí. Například vidím znak Slunce a pod něj si zařadím Ludvíka 14, či naopak. Když vidím Ludvíka 14. spojím si ho se znakem Slunce a spojím si ho s uspořádáním, a Francouzského parku či Královského lesa. Všechno to jsou takové hvězdicové útvary. Zase dávám příklad, který se nedotýká období středověku, aby byl, aby byl přesnější. S tím uh, znakem Slunce se můžeme třeba setkat na uh, propagačních předmětech firmy Zlatopramen. To zastupování se samozřejmě dle maréna váže na moc. To znamená, ta reprezentace je delegátem pro význam a sílu jiného. A mimochodem, to jsou vlastně všechny zobrazení vladařů, bohů. Symbolické systémy a tak dále. To znamená delegují nějakou, nějakou moc. Jestliže na Louis Doru máme portrét Ludvíka, můžeme se skrz ten portrét vrátit v úvozovkách ke skutečné postavě, která pak díky tomuto Louis Doru ztrácí život, vlastně fyzicky, jak nám říká pokleslá literatura. A nebo si pod tím můžeme představit něco abstraktního, něco, co se pohybuje v tom Nedostupném kavkovském zámku, a co nikdo z nás neviděl, ale potřebujeme si o tom vytvořit nějakou iluzi. To znamená, když bychom vyšli z toho Marianova uvažování, tak reprezentaci ch chápejme jako funkci. Pro matematika je funkce, o no i pro fyzika, je funkce chápána jako závislost. Máme nějaké osy, na kterých máme. Hodnoty A ty hodnoty nám vytváří vztah někde v prostoru mezi těmi osami. U obrazu je samozřejmě ten vztah dáván přítomností a nepřítomností. Já vždycky, když používám termín reprezentace, tak uh, volím buď to uh, napsáno, to re, určitý prefix, jakoby před, tím prezentací, třeba se spojovníkem, anebo psáno bez spojovníků. Je to nutné s tím velmi uváženě, uváženě pracovat. To znamená, jestliže ta reprezentace je založena vlastně na nějakém zjevování přítomnosti ve vztahu k původnímu objektu, tak dochází k určité náhradě toho, objektu, který je právě ukotven v tom prefixu re. Najednou se nám ta věc zdvojí, ale zdvojí v uvozovkách, jo, protože se nám e, vlastně zdvojuje pod úhlem, nějaké, pod úhlem pohledu nějaké slony. Představme si třeba slonu e, ve fotoaparátu, která nám určuje... To viditelné. Koukáme se na věc nějakou perspektivou. Je zdvojena v určité perspektivě. Jo, není to jako by, když jdeme večer z restaurace a vidíme vedle sebe dva měsíce. Jo, to by byl hloupý, hloupý příklad zdvojení. Pořád vidíme tu věc jednu, ale za ní věc další. To znamená, že když takhle chápeme vlastně problematiku obrazu, tak se pohybujeme na hranici racionality a iracionality. To znamená toho konkrétního, viděného a pole, které se dotýká svobody a hranic našeho myšlení. To znamená, že se najednou ocitáme mimo klasickou semiologii, tak, jak ji třeba známe v tradici Pírse, Sosíra a další, ale i mimo, mimo filozofii. Naopak eh, uvažování v paradoxu obrazu jde proti filozofii, což si dneska na konci, na konci, přednášky ukážeme. Obraz takto nahrazuje originál a stává se jeho, a teď je tam důležitý to, ten termín, delegovaným. Delegovaným zástupcem. Protože oni jsou na něj vázány vlastně ty vlastnosti původního objektu, které chceme vyzdvihnout. A ty samozřejmě u velké části obrazů mají mocenský charakter, jsou to mocenské aspekty, které s tím souvisí, ale který nám zároveň vytváří i tu clonu, již se na ten obraz díváme. To znamená, clona orientuje reprezentaci v politické perspektivě. A zakládá, omlouvám a se za překlep, to je automatická oprava vordu, eh, Wordu, ne diapozitiv, ale dispozitiv. <laughs> protože Marén vychází z Michela Foucaulta a z jeho uvažování v rámci eh, dispozitivů. Eh, třeba dispozitiv eh, sexualité, dispozitiv pouvoir jo, a tak dále. To znamená, zakládá dispozitiv, ne diapozitiv označujícího. Zdvojí označované a to je vlastně vystaveno našemu pohledu, to znamená pohledu druhého. Najednou se nám vlastně dojde ke zdvojení nepřítomné věci. A samozřejmě tohle, co se nám může nádherným způsobem řetězit. To znamená, že vznikají nám nové a nové konstrukce. Tohle to nám vlastně zakládá skutečnost. To znamená, zakládá skrytou skutečnost jako reprezentaci v přítomnosti, která ale není přiznaná. Z toho také vychází takový ten předsudek. Hledejme za obrazem něco víc a pokoušíme, pokoušejme se ho vykládat. Samozřejmě, že e, tento předsudek je marný, protože to víc za tím obrazem se nachází vlastně v našem obrazovém podvědomí, který vlastně velmi přesně vystihuje to, co se nazývá termínem vizuálno. Vizuálno je velmi zneužívaný termín, ale e, Pracujeme s ním tak, že vizuálno začíná obrazové nevědomí. To znamená něco, co je v určité možnosti a díky zobrazovanému nám vystupuje, sublimuje na povrch. A tím vlastně ukazuje na ten vlastně nepřítomný absentující objekt. Proto si můžeme za obrazem státníka na minci či bankovce představit hodnotu a moc. To znamená vlastně, ten transfer je tímto obrazem vlastně umožněn. Sdílí se hodnoty, které manifestuje. Stává se delegátem moci. A jak už jsem říkal, Maren vychází vlastně z Fukulta. To znamená, každá prezentace je vázána tím jeho zmíněným dispozitivem. V knižce De la e, definuje reprezentaci následujícími slovy. Je reprezentace delegátem pověřeným zastupovat význam a sílu něčeho jiného. Toto současné zjevování přítomnosti i nepřítomnosti původního objektu je tvořeno dvojznačným aktem substituce a okultace nahrazením a zakrýváním. Mocenská instituce Určuje nebo produkuje reprezentace, jak řečové, tak i užitkové. Představuje je jako své vlastní. Reprezentace opakuje, vlastně reprezentuje, nahrazuje, zdvojuje. Díky tomu se vlastně pohybujeme v prostředí, které Maren nazývá transemiotika. To se v jeho publikaci de la Représentation objevuje zvláště ve dvou kapitolách, a to je chvála vzhledu a mimézis a popis. Na jedné straně máme nějakou naraci, vyprávění, lineární. Na druhé straně máme deskripce, popisy. Vedle toho se nám otevírá další pole vidite mezi viditelným a čitelným. To znamená mezi viditelným a jako v smyslu transparentním a netransparentním. Co je, co je zatím? Z toho pak samozřejmě později vznikají i e, velmi zajímavé estetické definice. Například e, vůbec uvažování o to, co můžeme pod pojem umění dát na základě transparentnosti či netransparentnosti. Čím transparentnější projev, třeba u Levinsona, tím méně se dotýká pole umění. Čím méně transparentní, tím více se dotýká pole umění. Levinson takto pracuje s pornografií. Opozice vlastně té. Transparentnosti a netransparentnosti poukazuje vlastně na tom závislém, vlastně na té funkci mezi vlastně tím transparentním systémem a překračováním někam k tomu neviditelnému. To znamená sebe překračováním, a tady se vlastně dostáváme k tomu jeho uvažování v rámci transemiotiky. To znamená, máme tady nějaký objekt, který vlastně pořád konstruujeme na základě kontextu, ale ten kontext je proměná. Ten systém nám pořád uniká. Kontext se mění. Jo? Takže my ten objekt vlastně tímhle tím můžeme číst po každé jinak. Jo? Nejsou slušné dobré a jediné výklady obrazu. To bychom se pokoušeli o něco nemožného. Dle Maréna. To znamená, ta objektivní reprezentace je problematická. Samozřejmě kognitivistické uvažování či konstruktivisté potom s tom touží. Ale je to pouze zbožné přání. Středověkou rétorikou řečeno. To znamená, objektivita vlastně nepředpokládá ten systém. Předmět je za vyjádření, za reprezentaci soustavy, za vlastně objekt v tom systému. V tom je právě ten princip toho překračování systému transsemiotiky. Velmi krásně se nám dané myšlení projevuje v případě i autorky druhé, Marie-José Monzain, která vlastně z podobného úhlu pohledu vstupuje na pole, které středověké umění nesmírně vlastně determinovalo. A to je spor o obraz v dějinách západní civilizace. Jak víme, tento spor probíhal v letech zhruba 725 až 843. Marie Jose Muzein se o tomhle tom zmiňuje v knize Image, Icon, Economy. Je to taková základní literatura vůbec k uvažování obraz jako zástupce delegující moc, ve současné, současné, literatury. A já mám velmi rád e, citát, a často používám, a myslím, že nejenom, nejenom já, e, ale používají i takový klasici, jako třeba Bruno Latour. Ten e, citát o Marie José Monze zní, pravda je obrazem, obraz pravdy však neexistuje. Z e, Marie José Monze jste se mohli Vlastně setkat a i s tímhle s tím jejím uvažováním, který to si ten citát velmi přesně, velmi přesně naznačuje, i v souvislosti třeba s interpretací uh, umění současného, zvláště, zvláště v filmu, uh, například na YouTube je uh, ke shlednutí uh, její projev uh, v vlastně souvislosti Takovým tím um, velmi populárním francouzským filmem, uh, Nedotknutelný, uh, kde právě z pohledu různých sociálních konstrukcích a podobných věcí, které na tohle to můžeme uh, vlastně pak lepit, tak um, tento, film, tento film velmi tvrdě, tvrdě kritizuje. Uh, ale uh, tenhle samozřejmě pohled jde pak uh, třeba aplikovat i na a vydá islámského státu, co je ty jejich záběry boření památek či různé aplikaci body artu. A to znamená, když si ten citát znovu vybavíme, tak se nám tady vlastně objevují dva takové pohledy, co je obraz a, obraz a pravda. Tedy vlastně ta otázka, si Obraz je nositel nějakého poznání, pravděpodobně ano, ale to poznání je pravdivé. A tady se dostáváme do sporu, a ten, pra, ten spor právě tkví již v tom vlastně 8. a 9. století našeho, našeho letopočtu. počtu. E, proč? Protože si uvědomíme to, co říkal na začátku Marén, tak vlastně obraz vnímáme jako jakýsi předpoklad k utváření imaginárna právě na základě e, diference toho, co ten obraz zastupuje. Co je obraz? Samozřejmě teorie obrazu jsou velmi staré a už je nacházíme například v definicích umění u Platóna a dalších antických autorů. Ale Marie-José uh, tuto teorii uh, právě hledá na to přelomu, přelomu tisícetí. Proč? Protože tady docházelo uh, vlastně ke koexistenci různých vlastně nekompatibilních definic obrazů, které ze sebe navzájem čerpaly. Uh, Marie-José se pokouší vlastně navrátit k těm původním historickým pramenům, kde se ten obraz, kde se ten obraz uh, definoval. Já si dovolím odcitovat kousíček textu, ve kterém o tom, jak chápat obraz, Marie-José Monzain sama hovoří. Spíše než říct obraz obecně, bych řekla, že obraz je rodový pojem. Označuje rod, jehož druhý jsou ikona a modla. Ale ani to není zcela přesné. Začněme od slov. Jelikož právě konverzujeme ve francouzštině, musíme prostřednictvím tohoto jazyka mluvit o věcech, které byly nejprve myšleny v hebrejštině, v řečtině a později v latině. Tyto termíny se vůbec nekryjí. Francouzské slovo imáš, obraz, není překladem latinského slovesa imago, které není překladem řeckého slova eikon, takže i zde se k věcem přistoupí historicky. Vstoupí se na historický terén, kde se věci kladly a děly, do krizové situace, ve které se obraz konstituoval jako politická i filozofická otázka současně. Je důležité vědět, že věci byly vysloveny nejprve v řečtině, i když v ortodoxní církvi slovo eikon označuje ikony, předměty, které je vidět v ortodoxních kostelích. V řečtině slovo eikon není podstatným jménem. Když Platon a později církevní otce mluví o eikon, neoznačují nějakou věc. Nejprve tímto slovem označovali modus jevení se v poli viditelného, protože eikon je v řečtině slovesný tvár, v přítomném příčestí. Pokud chce řek mluvit o věci, o ikonické věci, vezme kořen slova eikon a dá ho do středního rodu, protože eikon je sloveso v přítomném příčasti činém a v ženském rodě. Když ho dá do středního rodu, střední rod pro věci se v řečtě často končí na ma. Stane se z něj eikonizma. Právě tak, jako epej, kasma či fantasma. Buďme příklad, co lesa dělat. Pratein. Pokud se použije sloveso praxis, ze kterého vzniklo praktický, jde o činnost, je to slovo v ženském rodě, tak jako eikon. Věc je však pragma, z toho vzniklo pragmatický. Řečtina rozlišuje mezi statutem věci a konáním, které jí dává existenci. Poezis je gestotvoření, pojma je báseň. Ale také slovo ve středním rodu končí i na on. Jako slovo eidolon, znamenající modlá. Toto označují operace věcí ve viditelném, v jejich neprůhledné a přítomné konzistenci, v jejich reálném účinku. Ergon není poezis, kdežto výrobce není básníkem. Vraťme se nyní ke slovu eikon, které bylo přeloženo jako ikona. Já osobně ho raději překládám jako zdající se. Protože doslovný překlad slova eikon je zdající se. Je to sloveso v přítomném příčestí zdající se věc. Druhý význam slova eikon je podobající se. Zdající se, zdající se být druhým, tedy podobající se vzhledem ke zpětnému pohybu zdání. Je velmi důležité uvědomit si, že řečtina rozlišuje mezi operacemi viditelného a operacemi vnímatelného. A že pokud platonismus z velké části obrazy zavrhl, kromě některých případů, například v Timájovi, kdy obraz slouží v kosmologické vizi světa, bylo to proto, že to za to zdající se představuje pro filozofii ontologický problém. My ten ontologický problém samozřejmě vidíme i u Platona, v úsečce, tak jak ji známe z ústavy, kde ve spodní části máme svět vlastně obrazů a v té vrchní části máme svět ideí tedy skutečného, reálného. A tohle to se nám potom zase v celém průběhu vlastně středověku bude spolu střetávat. To znamená, bude se na jedné straně střetávat zdání a Ideálita, to znamená realita. Bude se nám e, střetávat problematika obrazu jako zpřítomnění nepřítomného a vztah mezi tím. A samozřejmě i v jistém myšlení diference mezi nominalismem a realismem. To znamená, co nám vlastně spadá pod obecné pojmy. Tak jak si s tím třeba krásně hraje Umberto Eco ve jménu Růži. Ač ten román je o něčem jiném, tak na pozadí se nám tam právě tento boj o e, univerzálie odehrává a samozřejmě i v rámci boje o e, dialektiku. Tak. Takže Eikon chápejme jako verbum v příčestí přítomném. Je to sloveso. Zdající se. V tom máme celou tu platonskou tradici, která nám ovšem tak přechází, různě zmutovaná, e, i třeba Aristotel nebo Plotínem, e, do e, vlastně 8. a 9. století. E, co nám to ukazuje? Že ten obraz je velmi takový nedostatečný, protože se pořád pohybuje v takovém obojživelném prostředí mezi bytím a nebytím. Něco vidíme, ale zároveň o tom pochybujeme ne náhodou Komenský nebo Descartes virtus jako ctnost kladou do srdce. Vidíte, kam až ta tradice, kam až ta tradice sahá. A najednou sahá vlastně až po virtuální realitu. Proto jsou pro nás základní ty diference v definici obrazu. Zase se omlouvám za překlep v prezentaci v Byzanci. To z nás zde dochází k obrazoborské krizi která se váže na legitimitu tvorby náboženských obrazů. O co se to opírá? O co se opírá tento konflikt, který je za prvé politický, za druhé terminologický a váže se na správnou definici obrazu. Máme tady vlastně novou jakou válku o moc, o moc obrazu. E, dochází totiž, nebo opírá se o krizi lexiky. To zná toho, těch slov, která určují čtení viditelného. Z dějin víme, že tento boj probíhal mezi ikonoklasty a ikonoduly. Ikonoklasté vlastně každou ikonu rozpoznávají jako modlu. Tedy Náboženské obrazy je třeba zničit, abychom skrze ně vlastně nevyznávali něco jiného. Proto dochází, nebo docházelo k ničení v 21. století zobrazení v Palmiře. Ne, že by to byly zobrazení, ale ta zobrazení byla vnímána jako modly. Ikonodulové, kteří v tom 9. století ten, tuto válku svým způsobem vyhrávají, říkají, že ikona a modla jsou dvě vlastně nekompatibilní definice obrazu. Tím vlastně to obvění proti sobě převedou a obviní z modlářství ikonoklasty. Proč? Protože v těch ikonách vidí jenom pouhé věci. To není jenom pouhý obrázek. To je ikona. Tam je přímá vazba na to transcendentní. Jo? To znamená, oddělení a ikony a modly je zde zásadní. Ikona se váže na pravdivé zobrazení, modl na zdání, klam. Jo? Vy si samozřejmě tedy diference všimli a velmi inteligentně to protočili. Čímž nám vzniká, vlastně doktrína neviditelného obrazu, která nám pak vlastně i poté umožňuje pracovat třeba s inteligibilním pojetím krásy, tak, jak ho známe e, ve středověku. To znamená, ikona se nám najednou legitimizuje, protože koukáme na to, co je za ní. E, a samozřejmě tyhle ty legitimní vizuální reprezentace nám e, fungují ve službách politické moci. A vedle toho korelují s novozákonním příběhem, to znamená s učením o inkarnaci a o vlastně zastupování. Když se Marie-Joseph Monzain na tohle zaměřuje, tak si všímá diference mezi Starým a Novým zákonem. To znamená, dvěmi vlastně určujícími prostředí, kdy jedno prostředí zdánlivě zavrhuje zobrazování, tak jak se o tom mluví v desateru, druhé prostředí naopak na základě postavy Krista, která je reprezentací vlastně Boha tak a Ducha Svatého, tak zobrazení, i tak zobrazení obhajuje. No, takže je tradičně dáván do diference starý, starý a nový, nový zákon. Je to ovšem e, tak, funguje nám to takhle, takhle, e, takhle přesně. A zase jsme u e, vlastně transferu. To znamená, ty přesahy v tom zobrazování nejsou, e, úplně, nejsou úplně jasné a také historicky se s nimi takto striktně nepracovalo. E, Chápeme-li starý zákon... Společně i pro křesťany, i pro židi, jako určující prostředí, například judaismu, tak vidíme, že už třeba ve třetím a čtvrtém století se s nimi dělalo jinak. Příklad může být Dura Europo, kde vlastně e, ve freskách v synagoze se můžeme setkat se zobrazeními Zlatého telete, jo, což je takový metaobraz, který ukazuje, jak k zobrazení, jak s modlou zacházet. Ale ta modla se nám najednou stává dalším obrazem. Zase se nabízí podobná vlastně dynamika v případě třeba videí islámského státu. To znamená s zobrazení, například antickou sochu, a to zničení toho zobrazení na filmu na video. Jo? A najednou jsme v takové zajímavé řetězení a cyklení. Děje se to uh, už uh, ve čtvrtém století našeho letopočtu. Uh, ty zobrazy jsou velmi, velmi krásná. Já jsem tady vybral uh, právě to zlaté telé, či uh, tady máme uh, sedmiramný svícen a tak dále. Tak, uh, včetně, což je zajímavé, zobrazení fixních prostor, uh, fiktivních prostorů, jo, vlastně, které naznačují skutečné. Připomíná pohled do barokního kostela. E, tak, Jak jsem říkal, tradičně dáván do opozice vůči tomu samozřejmě nový zákon, kde Kristus je reprezentací. E, já mám velmi rád citát Jana z Damašku, právě jednoho z intelektuálů své doby, který zasáhl politicky do boje o obraz. Ten citát zní, ctíme to, čeho je obraz napodobením. Mimézis, ne obraz sám. To znamená, ctíme to, co je za tím, za tím obrazem. Uh, uh, to znamená, za Lva třetího, když vypukl tenhle ten spor, uh, tak Jan Zavašku píše tři citáty, kde vlastně obhajuje užitečnost zobrazování a právě argumentuje Kristou inkarnací. V Ježíši Kristu se Bůh stal člověkem, ten, který je nehmotný, na sebe vzal hmotné tělo a proto může být zobrazován. To znamená, Kristus nám stává viditelnou podobou Boha. Ten obraz umožní myslet druhého a objevuje se s ním výměna pohledu. Dokonce v tom novozákonním příběhu se stává Kristus i fyzickou podobu těla, na který si Tomáš může šmátnout. Jo? Ten nevěřící Tomáš prostě strčí prst do té fyzické, do té fyzické rány. Takže tady máme rozdíl. Na jedné straně máme Pusána, jeho obrázek, Zlatého telete, to je velmi známý obraz. Vedle toho máme Tomáše, jak si ověřuje vlastně dotekem, dotekem pravdího Krista. Na jedné straně modla, na druhé straně fyzické tělo. Hapticita. Až hapticky fyzické prostě. Jo? Když si tohle co všechno uvědomíme, tak vlastně se ukazuje velmi důležitá věc a to, že vlastně obrazy Fungují ve svéře moci. že jestliže čteme za obrazem něco, tak vždycky odkazuje k moci, kterou vlastně připisujeme. Ne náhodou vlastně obrazy představitelů autoritativních režimů vzbuzují hrůzu také autoritativní režimy se zakládají na to, aby zobrazení jejich vůdců bylo co nejmonumentálnější. Je to právě založeno na té iracionální tendenci věřit v moc obrazu. To znamená, máme tady takový paradox, vztah obrazu a pravdy a vztah obrazu a slova, to, toho, co ten obraz popisuje. To samozřejmě nám ukazuje tohle středověkou diferenci porozumí obrazu jako ikon v souvislosti se současným uměním například s fotografií, filmem a tak dále. Všeho toho, co se odehrává na hranici racionality. Zase krásný příklad Trimvůle od Reifenstahlové. To znamená, pořád je tam taková diference, co vidím já a co mi někdo druhý předkládá. A ten obraz nás právě pořád drží v tom napětí. To znamená, je tam praxe výměny pohledů a ten nesouhlad, nesouhlad, mezi tím, co, tam je a co se druhým ukazuje. Tomu dostanou právě tradičně vzdoruje filozofie v takové své vnitřní ikoničnosti. To znamená, ty obrazy vlastně jsou pronásledovány a tím pro následováním nám určitým způsobem mizí. A předtím se právě filozofové snaží chránit tím, že se snaží hledat různé podstaty a podobné věci. Záchrání se obrazoborectvím, paradoxně prezentovaným v podobě filozofie obrazu. Marie-Joseppe Monzéin to, co popisuje slovy. Filozofie obrazu je směšný výraz. Vynese kolem objektu, který označuje a kolem subjektu, který představuje, přičemž se snaží vyhnout pojmenování krize, kterou jejich setkání vyvolává. Toto topologické, elastické ovinutí váže fikční operace se symbolickými konstrukcemi, jenomže se mu nedaří vyhnout tomu, co bylo přesnější a co zajímá mne, totiž otázce filiace, genealogie. se jsem uvědomit si, že pocházíme z obrazu a že jako mluvící subjekty dlužíme svoji existenci obrazu. Jako takovému, a že celá filozofie má dluh vůči obrazu, z něhož pochází. Jak jsme se zmínili, ikonofilové vítězí a mechanismus zobrazování díky tomu funguje dodnes. Obrazy jsou legitimovány, legitimizovány jako paradoxy jako pasti racionality, ze které nemůžeme vyjít pomocí slov. Z toho bludiště nemůžeme vyvít popisem, konstruktivismy, kognitivismy a tak dále. Ten obraz je vždycky někde mezi. To politické vítězství i je v tom, že oko se nemílí. Mílí se slovo, když chce popsat to, co to oko vidí. Marie Jose Monze říká, obraz nečiní nic evidentním ani pravdivým. Ukazuje jen to, co produkuje pohled, který na něj upíráme. Tady je znova důležité uvědomit si ten termín vizuálno ve smyslu obrazového nevědomí. Můžeme se poté vrátit k tomuto krásnému obrázku roudnické Madony, nebo skrze tento krásný obrázek roudnické Madony, se vrátit k tomu úvodnímu citátu či obou úvodním citátům Bernarda Sklévo, popisujících nám tělesnost, na jedné straně ideální krásnou ženu a na druhé straně to vlastně reálné jako určitý hnůj. Děkuji za pozornost a těším se na setkání někdy příště.